Čau lidi, já vás zdravím, já jsem Dave a se mnou tu je Snory. Zdár. A. Bez komentáře ty auta, jo. Ty motorky. My si dali takový jako gang, že budeme. Hej, máme stejnou, ale tobě to jede víc. Já nevím, už mi to jede víc. No, už mi to jede pomalu. Co děláš, jeď, kurňa, ne. Jdem. Tady dáme malinký jump. Uvidíte, wow. Ty má takový motorky. Hej, dej šipku dozadu. A jo, ty tak brzdíš, já to tak nadzvedávám. Já brzdím. Ne. A tady máme most. To je Red Town. Red Town je trochu větší, tam potom taky možná ještě pojedeme. Ale teď to bereme tady nahoru, do banky. No, ukážeme tady, jaká je tady banka, jo. Byste věděli, co bude v budoucnosti. Ale to jenom dolů. A teďka No, doleva. To je asi takhle. A už se tam blížíme. Zde máte banku. To bude nějaký disco klub. Vidíte sami, disco klub jako banka, no. Takže tady napíšete vložit částku, já tam vložím 68 milionů. To jsem prodal strávy. Vložit. A zase nasednu na motorku. Sedí na mě. Ke mně. Tak, jedeme. Teď to vezmeme do k zbraním. Aha, takže si asi vyberu prachy. Aha. Já to všechno dám. Takže zase budeme vybírat. Vybrat částku 60 táců, stačí. A jedeme. A to auto se jmenuje Fagio. Auto, motorka, já už blbnu. Zde máme obchody jako pornoklub a další takovýhle. Ale tam se nedostanete, protože je to zavřený. Zde jsme na, jak se tomu říká, tomu chodníku? Nevím, VIP. Na VIP chodník prostě, kde jsou ty celebrity. Tady jsem třeba napsaný já, tady vedle mě hned Dave, vidíte? Jsme prostě na chodníku. Vidíte, že z motorku tady mají rozbitý sloup, i kdybyste se zabili. A Auta. Co? Že tam je auto zadara. Jo, auta zadara taky můžete brát. Nevidíte tady bude žádný lidi, protože je zombie apokalypsa, co byste chtěli. Zde pojedeme do Černého lesa. Jsi si jistý, že to vyjede? Jo, vyjede Ten velký kopec? Určitě vyjede. Já si to myslím. Tady to rozjedeme víc co, a na druhé straně to zase vyjedeme. Já si myslím, že jo, uvidíme. Pojď se. Už to rozdítíme. A vyjedeme to, vyjedeme. Myslím, že jo. Ale. To tam, dobrý. Teď to vezmeme po mostě. Dáme jsou vidlákovci. Já vám názorně ukážu, jak bydlejí. Víte sami. Máš se docela dobře. Karavany. Hej, tam byla motorka. A tady si zajdeme na rozstihy. Tak jdeme dovnitř. Zde máte sázkovou kancelář. Čekej, já už jdu taky. To můžeš koupit, jo? Na 5 milionů, nechci. Já to vykradu. Jestli to jde. Nejde. Kůň chaos. 20 sekund mám počkat, já jsem 10 000. Čekej. Okrást. Tam je okrást? Jo. Ale nejde to. Jo? 19, 18, 17. Taky už vykrádám. Kolik vykradu, jo? 11, 10. První místo byl Chaoán. Já jsem sadil na Eli, stejně třetí. Tady jsem prohrál.
Dělej, 5, No, mám to. 3, 2, 1, teď. Ha, nemohli jste má uška se jenom drobné, nemá to cenu. Hele, vám černou motorku, kámo. VKR 588, to je dobrá. To je hot dog. Hej, motorka je tamhle. Já jsem ji trochu zaparkoval. Nevadí, mám hot dogu. Vidíte, že sami to moc rychlý ani. A tamhle nám začíná Las Vegas, potřebujeme najít most. Ten je před náma. Je před náma, přesně. Před náma, když skočíte. Ty vole, já jsem v autě. Zbytek cesty doplaveme. To si věříš? Lomeno Dáme VKR 494. Jo, určitě. Počkej. VKR 480. Určitě to, aha, já musím dát Lomeno Destroj. Jaj, VKR 484. Hej jo, mám to. Jedem. Já budu řídit, nebo říct. Ale velký hovno, já Jeď, tam je k pláži je. jedu. Prostřelím ti loď, houchu. Aha, bude to ne. A ty bude jump? Ono to vyjelo, jde se už. Do prdele, já nemůžu vystoupit. Já to podpálím. Žer. Ani jedno. Ty jsi debil, vole. Co? Ty jsi mě zapálil. Já skapu, ocas. Jak to, že hoříš ve vodě? Nevím. Dělej, jedem. VKR 511 třeba. Jo, přesně to. Nastup. Tak jo. Takže jedem. Tohle se jmenuje Banglav. Vy jste si ho chtěli třeba někde givnout, chápete. Docela jednoduchý na ovládání, ale bacha na skály vybuchuje hned. A kurňo, nahoru. A letíme do našeho města, kam jsme chtěli letět předtím. To otáčení je moc pomalý. Nevím, jestli je vrtulník. Tady bydlí Mike Spirit, vidíte? Na koks má. A tam bydlí Dave, vidíte tu velkou halu? To máme na půl, viď? Přesně. Ale ještě máme jednu společnost, vám taky možná ukážeme ke konci. A tady máme letiště, takže přistaneme. A je. Uvidíš. Ach jo. Tak čau. Brňa, kámo. Nastav. Dobrý. Jsme na letišti. A kde si spavneme auto, jestli znáte, 494 nebo 3. Aha, ne? 495, ne. Tady to. Nastoupíme si do autíčka. A jedem. Hot ring. Jeď, dělej. Kurva, já se netrefím. Řekl mi, že vystupujeme. Další, jedem. Do prdele tank. Jedem. Jeď. Do prdele. Kámo, musíš drhat, dělej, pojď. Jeď. Uvidíte sami tank. Musíme zdrhat nitro. Chceš ho tam dát? Ne, to Máš. Ne, to nevyskočíme, kámo, nitro mi. Máš tam nitro, dělej to dáme. A jak jo, točku ne, ten tak tam určitě už nebude. A tady je. Dělej, otoč to. A jeď. Nebudeme riskovat, že nás někdo sejme. Hele, event. Jdeme tam. Event. Jsem tam. Já píšu nějaký event, vole. Hej jo, to je Co to tahle stavba. Já jdu úplně nahoru. Jdu s tebou, kámo. Vidíš tamhle to lešení? Ne. Aha. Jo, tamhle, vidím. Tak jdeme úplně nahoru. Jestli to půjde. Taky máš pohled na takovou tu fialovou stavbu.
Hm. To je jedno, pak se domluvíme. Teď si pověřím na tebou, no, jestli si tam najdu v tom davu, vole. O Hej, kolik to je? Jenom 300 000, to je málo. ještě 40 sekund, nestopneme video. Ne, pokecáme, A počkám. já nevím. Vidím tady nějaký lolík CZ prostitutku se sniperkou, vidím Já poprvé. ji nevidím. Jo, možná jo. Vidím nějakou prl. Jo, to může být Stangáče, možná. no. Pak A ho tady vidíš na vidím videu. nějakýho starýho Hafočonga. Jak Yakuza, ty král. 17. No, už to je nerychle. A přede mnou je normálně ten, jak se tomu říká, Bertie Woman, ne, Disco Stew. 5, 4, 3, Ty vole, já se tě najdu v tom davu, kámo. 1. Teď. Je, musíme hlavně nikam zdrhat. Je, Já nikam nevím, kde zdrhej. jsi. Kam ježíš? Ne, v té budově. Kde jsi? Nevím, u té budovy. Tady nahoře. Sedem Ne. na to. Jo, Každý. tam už tě vidím. Pojď. Jdem. Tady nahoru. Aha. Semka do trubky. Do prle. Zdrhej. Kde jsi? Zabijím tady Hafa. Jo, Hafo je tu, hej. A já nevím, kde jsi, vole. Je tady. Jdem. Do prle, bacha za tebou. Beru motorovkou už. No. Ne, to jsi ty, sorry. Do pí. Kurňa, cípl jsem. Já málem taky. Takže jo. Tak počkej na farmě. Já už jsem taky chcípl. No, jsem tu. Oni po mně střílí, kámo. Ještě se ani nestrefil. Aha. A mě už zabil. To je debil. Kurva, killni ho, vole. Toho vošousta. Už je mrtvej. Zabij mě. Už je tu, hej. Je po mně, kámo. Jo, to jsem si už taky všiml. Já beru auto. Asi po mně zápalný ty a ještě mi nestrefil. Bacha, jde po tobě. Jo, to jsem si už taky všiml. Sedej. Kurňa! Hoříš. Dělej, jdi přede mnou. Já nemůžu nasednout. To je asi jenom pro jednoho auto. Dělej, utíkej. Já ho sejmu. Ne, utíkej. Bacha, já hodím zápalnou. Až chcípneš. On tady nemůže střílet, tak má, jak hoří, tak nemůže chcípnout. Tak nemůže Může chcípnout. jenom, nemůže střílet, může jenom házet zápalný a já můžu sejmout. Chcípni mi. No a Předu, dělej. dělej. Jdem. Musíš tam skočit. Ok. Up. Nejde, vole. Vyser se na to, utíkej na ten jump. Tam tě vyzvednu. Dělej, kryju tě. Běži za náma. Přejď ho. Dobrý, pojď. Už jsem daleko, pojď. Aha, prej daleko. Jsem dost daleko. Tak připrav nějaký auto. Tak ještě skočím na silnici. Kurňa, jsem tu, hej. Jo. Tak já jsem tvoje věci. Do prdele, tohle bude velký boom. Kar 480, dělej. Ty vole, já tam nejsem. Au, to bude bolet. Kde jsi? No kámo, už jdu za tebou. Ok. Já jsem zemřel. Ty tam skočím, koukej se. Hua. Jsem tam. Jeď. Zablokujeme to auto. Uh, To bude dvojitej jump. nitro. A jdem. Ukážeme vám zbystrou Jídu. jízdu. Vytočíme to? A vytočili jsme to. Chtělo by to nový auto. Tak jsem si všiml, ještě někam dojedem. A 100% si myslím, někam dojedeme, takže nebudeme měnit auto. prdele.
Se říká zběsilá jízda, už bych asi vystupoval. Dobrý nápad. Kde máme další auto? Kurně, já jsem se Čekaj, já odpalil. teďka nějaký vemu. Vlkár. Aha, já 400. už mám plno zase, ty vole. Bereme tohle. To je Jo, si se určitě dobře bude jezdit. To je takový demoliční, jako jisto, demoliční čata, ale nitro tam dej. Nitro. Máš to tam. A jdem, vole, jdem. Hydraulika. Máš tam i hydrauliku. Já mám ji. Když někoho potkám, tak ho nasolím, vole. Hej, takový auto. To je obrněný vůz, se tomu říká. Jeď, kurňa. Co jede pomalu, kámo. To jsme to vzali za auto. Hele, Space, víte, tady můžete koupit videohry a teď ten Čekaj, já vemu nějaký nový. Já už vím, jaký. Máme VKR 500, tohle. Jo, určitě, policajní, to bude dobrý. Tam nás neuvidí. Budeme si hrát na policajty. To je jak ten, jak se mu říká, ty dva, vole, What? viděli jsi ten film Policie na baterky? Jo, to jsem viděl. Jo, tak přesně tady, já budu ten, vole, ten na straně, si budeš ten černou. Tak Hele, tady. Týpek. Hele, zatýkáme, dělej, střílej. Hele, ty tady máš na pár rán, tyhle, to není možný. Vidíte? Jsme fakt dobrý, jako ve střelbě. Čekej, no prdele, já vystoupil. To má hezkou zbraň, viď? Hej, to chci já, please. Máš tam ještě jednu, ale ta je u ohně, vole. Au? Hej, já jsem nechytl, já mám cheaty asi. To asi jo, ty když tady střílíš, vole, na jednu ránu auto. Ty vole, hej, tohle auto berem. Ale řídím. Jo, jestli co chceš, ale tohle je rychlý. Jo, tak tady to jo. Je tam nitro. Nitro. Hydraulika. Máš to tam? Tady máme gang žužových. Žužových? Sami vidíte na mapě, jestli tam má Dave mapu. A tam je někdo je. Čím na to auto? Tak jo, žužový do žužovýho terénu, ne? A tam jsou dva týpci, nevím, kdo po nich. Ale tam je, střílej. Střílej, dělej. Čus. Chcípneš? To je žužovej. Snad gumovej, ty on je AFK, vole. Hado, nebude, já si počkám, kámo. Jo no, ale jeden je na silnici, jdeme tam potom. Vyser se na něj, jdeme tamhle je. Do prdele. Aha. AFK. Jeď do prdele. AFK, jedem. Pořád, udajme se mi to jen zdá. Ale už se kouří měl, ale. Ale dobrý, přežili jsme. A viděli jste 2 rakety, ale nic. Ne, čekej, stoj, tamhle je dobrý auto. Aha, tak čau. Ale potom týpkovi jedem, jo, co na po nás střílel. Tamhle to přede mnou. Tak to hnusný, jo. Jaký? Tohle to velký, tohle. To. Kámo, nevím, co já nastoupím. Kurňo. Dobrý, nastoupil jsem. Že... Hydraulika nám pomůže, aby se vyskákali. Dobrý. Taky docela dobrý auto. Hej, ale tohle je hodně odolný. Kurňa, ale moc driftuje, kámo. To je hrůza. Ten jezdí. Jdem potom Maníkovi, tamhle. Kde? Tamhle v tom autě. Tím. Dělej, střílej. Bí. Pneuška. A víš, že on má armor a já ne. Dělej do prdele. Kámo, tak ten byl nějak... Ten má heky, vole. Skákej přes plot, kámo. Prdele. Vem auto, dělej, jsou tam 2. VKR 494. Jo, dělej, strej. Jeď. Dobré.
To bude nějaký docela dost mastný maník, vole. Jo no. Hej, jdeme si koupit armor. Tak jo, hrám nějaký shop, vole. Tamhle je Ale jeden. ten maník... Ten byl namakanec. Ty jsi namakanej. Raketomet už si bere, kámo. Dělej do prdele. To na raketomet ho vytahoval. Teďka doprava. Tam je cesta tam dál, vole. Teďka tady je ještě jeden. Jdeme potom. Má raketomet. No ty si blesk. No, dobrý, táhl jsem to pryč. Jedem po mostě, to nás dotáhne někam dál. No po Jo. mostě, no po kolik. Tak jo. Takže. Až uvidíte dvě plíští a ty světýlka proti náma, tak to není brouk, ale vlak. Hej, tady je nějaká cesta. Ale tady je cesta. Hejde mi nitro, tady je to nejvíc mazácký s nitrem. A ještě tady s tím autem. No, to máš. To jsem vždycky jezdil v singlu. Já To je taky. mazácký. No a jen to bude trochu klouzat, no potom. Než je to... A jsme v háji, kámo. Já vystupuju, nechci ve vodě. Ne. Ty vole. Do vody. Ty vole, já jsem dostal kick. Takže jsme Takže- zpět. S autem na schál propíchnuté, aby byla stranda. A rozkalíme to tam po silnici dolů. A máš Jeden. tam nitro. Bude jako driftovat, víte, Ty vole, takový jiskry. Ty krás, jsou drifty. A jej. Jsme ve vodě. A ty trochu nevytočím. Dobře, že tady máme hned co už. Jo no, jestli tam vyskočíme. Vyskočíš tady, jo. A jestli to vyběhneš tam nahoře. Co povídáš? Nic. Dáme náhodný číslo. Řekněte si náhodní číslo. Co je, to jsem slyšel 431, tak to jo, no. Ale tam žádný auto neuvidíš. Halo, a jdem. Takový, hej, takový autobus. No jedem. Máš tam nitro? Ne. Jo. Jo, už jo. Ty kráso, tak to asi nevědem, kámo. Čekaj, já vystoupím a jdu ti pomoct. Čekaj, musíš Ne, zastavit. Zastav. To nejde, to jde to, vystup, ne, vystup. Já nemůžu vystoupit. Napiš v Destroy. Abych se najít. Tak já vemu nějaký náhodný auto. Říkali jste 521, dám 521. VKR 500... No, prdele. 521. Jo, to půjde. No, já znám lepší motorku. Čekej. 523. Jo, určitě. Jak si tu rychlou? Ne, trochu. Tady to je terénní motorka, ale bez nitra, no. Jo, no, to tam nejde. Nitro. Nejde. To vím, že nejde. To teď to nejde, protože už je až moc rychle. Tady jsme ještě nebyli, ať se koukneme, ne? Jo, no. Tady jsem to Čekej, ještě tamhle na tu skalu, jak je nahoře, nad tebou. Počkej, jenom tady kouknu. No a je, jezdím pozdě, jak ne, vole po silnici. Tady to kdyby šlo, tady ten velký, víš co, s tím navijákem. Jo, no. To by byl masnej, kámo. Hej, tamhle na tu horu, co je za tebou. Teďka Ok, napravo. Už jedu, nevidíš? No, velká do prdele, vole. No, neprojedu to. Jo, tam je to, ne, počkej, to si mě nechat, tady bych dal zpátečku a tady bych také projel. A už bych také jel dolů, chápeš to? No, ne? já jsem málem skapal. A už jsem dole. Tak čekej. Tak připrav auto. Nevím jaký. Čekej, tak já vemu motorku a jedu nahoru. VKR 500. Už mám auto. No tak chci vidět, jak s tímhle vyjedeš tamhle nahoru. Pojď za mnou. Teďka, tady na tu horu napravo. Ty kam jdeš? Na tu horu, ne? Tady na tu. To je Renault, vole. To je auto, vole, takový úplně No mazá. hovno. Harmoní, vole. Jaký nitro, vole? Nitro.
Už Si dej jedu. nitro. Hej jo, tady je závod. Jedeme závod. Nechej závod. Tady vole. Pojď za mnou přímo. Už jedu. Tak to auto než něco vyjede. Mhm. No vidím. No a pojedeme až nahoru, jo. Kdo tam jde první vyhrál. Tak udej motorku, vole. 522.